Tohle bylo celkem dobrý, teď už je to ale modrý. Ale to je jedno kloubí, to je asi jedno hloupý. Podle mě to někdo koupí, podle mě to i uloupí. Ani nevím, kdo byl první, teď to ani není hlavní. Teď si myslíš, že jsou slavní, ale jsou jen nějaký trávní. A nebo jsou dávno mrávní, tak aspoň, že nejsou trapní. Třetí není trochu trapná, není ani trochu vadná. Byla jenom celkem hladná, ale byla celkem snadná. Tohle bylo celkem dobrý, teď už je to ale modrý. Ale to je jedno kloubí, to je asi jedno hloupý. Podle mě to někdo koupí, podle mě to i uloupí. Tamhle byla asi další, jenom o 2 roky starší. Teď už ale čeká další, ta nebyla takhle slabší. Bylo jich tak asi 5, když se na to kouknu zpět, tak vidím takhle tak 5. Bylo to tak 8 let, když já a JV královal svět. Teď už je to jenom jed, když se na to kouknu vpřed. To je teďka asi jedno, stalo se to asi v lednu.